Tomáši, prohráli jste s Kladnem 2-1 po nájezdech, jak jste viděl ten zápas? To byl těžký zápas, jsme v krizi a oni taky jako nejsou na to nejlepší a byl taky hokej. Dodá více, jeden gol vyhraje, moc gol nedáváme, takže taky nemoc pěkný hokej pro diváku. No. Je pro vás pozitivem to, že jste dokázali vyrovnat a získali ten bod? Tak určitě, každý bod pro nás je pozitivní a musíme se odrazit a jít hore, když nám nedostává. Vy jste nastoupil poprvé po zranění, jak vy osobně jste se na ledě cítil? No, tak nebylo to ještě to úplně 100%, ale jsem celkem dobré. Trenéři mi dali čas, aby jsem se zotavil a celkem dobré to bylo, ale nebylo 100%. Říkal jste, že to nebylo 100%, kolik tomu tedy ještě chybí z vašeho pohledu? Musím ještě potrénovat, no, jako trošku mě nestíhali, ale jinak celkem dobré. No. V jednu chvíli, jestli se nepletu, jste hráli na 5 backů, takže jste toho času na ledě měl opravdu hodně. No, stalo se tam, že byli vyloučeni některý hráči, takže jsme na 5 backů a jsme to zvládli. No. Na první zápas na těch 5 backů, jak moc vás to třeba sebralo, nebo kolik se to vzalo? Tak, sebralo to hodně sil, ale na to odpočíneme a jdeme dále. No. Důležitým momentem asi byla ta ubráněná přesilovka 5-3, díky které jste se pak odrazili k tomu vyrovnání v následné přesilovce. No, to bylo hodně důležité, protože tam byl to měl zbytečný faul a chalani to super ubránili, že to nám zachránilo zápas, takže hodně důležité. No. Bude nějaké speciální poděkování pro kluky, že to ubránili od vás? No, možná, možná něco myslíme. Opět se nepovedly nájezdy, já vím, že jste dlouho nebyl v zápase, přesto se zeptám, čemu vidíte ten problém, že se nedaří ty nájezdy zlomit a vyhrát a získat ten druhý bod? Tak ono to je celkovo, že nemáme góle, takže to je problém celkový, že chalani si nevědá v tom zakončení a nepadá nám to prostě. Potřebuje prostě vyhrát nějaký zápas, že jsme na 4 góle, 4-5 gólů a to se odrazí. No.